Velké procento mladých lidí má nějakou zkušenost s psychologickými látkami, minimálně s marihonou v České republice. psychedelické látky se velmi výrazně promítají do našeho života a existují poměrně důvěryhodné zprávy o tom, kolik řekněme, vysoce postavených manažerů nebo politiků užívá řekněme, kokain. Existuje dokonce zpracovaná studie o tom, jak psychedelika se promítla třeba do fungování nacistické říše. Je to nepochybně velmi zajímavé a velmi aktuální téma. Z toho důvodu jsme si pozvali jako dalšího hosta v britských listů Filipa Tilše. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste psychiatr, který pracuje v Národním ústavu duševního zdraví a zároveň jste spoluzakladatelem České psychedelické společnosti. Hmm. Začněme otázkou, co považujete v současné době za nejožihavější, nejaktuálnější téma, pokud se týká psychedelik. Hmm, tak jako... Já si myslím, že velký problém v současnosti je, že psychedelika jsou stále jako považovaný, řazený mezi drogy, nebo respektive dokonce mezi ty nejrizikovější drogy mm. naší legislativou. To si myslím, že je velký, velký problém, protože v nich spatřuji určitý, léč určitý léčivý potenciál, jednak, a jednak i z hlediska toho komunitního si myslím, že jejich užívání je méně škodlivý než látky, které jsou povoleny, jako je třeba alkohol. Mm. A zejména kvůli tomu, že teda nejsou vůbec návykový, jo, že to nějak není reflektovaný uh, legislativou. To si myslím, že je jedno z oživajích témat, asi bych jich našel, našel víc. No, ta legislativa je zajímavá, my se ještě, tomu se ještě vrátíme, jaká, jaká byste navrhoval řešení, ale to by mě hrozně zajímalo, byste mohli dělat takovou malou osvětu našim divákům, když, když mluvíte o nenávykovosti některých psychedelických látek, můžete být konkrétní, já bych možná jenom trošičku vymezil tu skupinu, jo? protože jste mluvil o kokainu a o dalších látkách, které nějakým způsobem mění naše vědomí a marihuaně. To, jak chápeme psychedelika, my hlavně teda, ono to je trochu široký pojem, chemicky to jsou hodně různorodé látky, zasahují vlastně do říše rostlin, hub i živočichů, a pak jsou ještě syntetický psychedelika, chemické je každá jiná a definuje to, že nějakým způsobem rychle mění člověku kontakt s realitou. Když mluvíme ale o psychedelikách, tak tím myslím především klasický psychedelika. To znamená ty látky, který mají afinitu k takzvanému serotoninnímu systému, serotonin je přenašečů mozku, na který mimo jiné působí třeba antidepresiva. Jo? Takže mezi ty klasické by patřily látky, jako je LSD z těch syntetických, potom z těch rostlinných, třeba meskalin obsažený v kaktusech, psilocybin obsažený v houbách, dimetyltryptamin obsažený v ayahuasce, 5 meodiem obsažený v halucinogenních žábách a látky tohoto, tohoto typu. Marihuana lze chápat jako psychedelikum velmi okrajově, ona nějakým způsobem mění vědomí, ale tam už je odlišný mechanismus účinku a fakt, že sama o sobě je poměrně návyková. A pak to jsou samozřejmě látky měnící vědomí ve smyslu stimulantů, to znamená ve smyslu plus, anebo, anebo spíš jako depresantů, nebo, nebo spíš tlumivých, tlumivých látek, což jsou, což jsou, třeba opiáty ve smyslu minus. To znamená, ty tam neřadíme. Dobře. Jo? A nejpodobnější skupinou vlastně je potom ketamin a látky z oblasti disociativních anestetik, který, který mají velmi podobnou jako fenomenologii ve smyslu toho oddělení od těla. Je to velmi zajímavý jako intenzivní psychologický zážitek, přesto je trošku výjímáme kvůli jinému mechanismu účinku. Pokud bych se bavil o těch látkách, které ovlivňují serotonin, zůstaňme ta LSD, psilocybin, salucinogenní hub, meskalin z tak ta nenávykovost je zřejmá kvůli tomu, že ty látky jsou poměrně jako čistý. Když mluvím o psilocybinu, ten vůbec neovlivňuje třeba dopaminerní systém, to znamená systém odměny. Jo? My potřebujeme, aby vznikla závislost, no, tam to, závislost, v se dostat do toho okruhu a vlastně nastimulovat ten systém té odměny. Oni sice ten dopamin ovlivňují sekundárně, ale to není tak, tak mocný spouštěč. Příroda docela chytře zařídila, že tyhle ty látky vlastně nejsou návykový tím, že běžně, když nějaký, nějakou látku nabídnete buňkám, tak ten receptor vlastně když jim nabízíte další a další látku, tak ona vystavuje další a další receptory, protože má vlastně chuť na tu látku. Jo, tak většinou funguje závislost, třeba ve chvíli tu látku seberete, tak ta buňka má plno receptorů, které vysílají dovnitř buňky signál, my máme hlad, my chceme další, další látku. Zatímco u těch serotonových psychedelik je to prakticky úplně opačně. Oni, když jim tu látku dodáte, tak ten receptor okamžitě pohltí do té buňky a řeknou, a dost, mám dost. Jo? A v dokonce existuje takzvaná refrakterní perioda, že jednak Potřebuje jednak dokonce nefungují, jeho druhý den ty tak psychedelika. Takže, takže, takže tím, tím je to vlastně zařízeno, že ani, ani zvířata vlastně si nezvyšují dávky, když, když jim experimentální zvířata třeba. Tak já jsem sám na sobě ukázal, jak, jak nedostatečná je pravděpodobně osvěta v téhle oblasti, protože jsem tady vyjmenoval tady látky, které ne, nepatří, že? prostě přísně vzato do, do té definice, kterou vy jste tady, vy jste tady uvedl. Jak jste to myslel s tím, že tyhle látky, o kterých jste mluvil, zejména ta psychedelika, která, jak jste uváděl, nemají, nemají tu vazbu na vznik a zvyšování závislosti, jak jste to myslel s tím, že by mohla pomáhat, že by mohla mít že by nějaký pozitivní, mm -hmm. pozitivní účinek? Tak já jsem četl Timothy Learyho v který vysoce adoroval, že v používání a dokonce měl takovou představu, že by to dokázalo vlastně proměnit i společenský řád, ale nebyl jsem si úplně jistý, do jaké míry to mám brát vážně. No tak já myslím, že to dokonce docela vážně nakonec za tý bylo. No. Ty motilíry skončil ve vazbě a, a poměrně dost silně Můžeš. ovlivnil tu americkou kulturu. Já jsem se nedávno zrovna bavil z, v, v, v Kalifornii tento měsíc a bavil jsem se, bavil jsem se uh, s, s Metznerem, což byl vlastně jeden z té trojky okolo Liryho a Harvardského skandálu, který uh, vlastně v té době byl harvardský skandál, začali první experimentovat s těma, těma látkami ve své laboratoři. Nicméně, když ty látky sami okusili, tak zjistili, že mají jako takový potenciál, to stálo za to vlastně i vzdát se v podstatě ty akademické kariéry a propagovat ty látky a to, že by je měli vlastně užívat všichni. My si to dneska nemyslíme, ale stále si myslíme, že ty látky jsou teda velmi zajímavé a, a ta, jako ten výzkum nebyl vyčerpán a rozhodně je nebudeme využívat ze všem všudy. My se možná víc než samotným dýrym inspirujeme třeba šamanskou praxí s těma těma látkama a, a určitě jejich prvky přinášíme dneska do toho, jak je používáme v tom, v tom, v tom západním kontextu, ne úplně typicky medicínským. Čem teda pomáhají? ty látky, jako z pohledu, z pohledu psychiatra musím říct, že ty látky samozřejmě způsobují velmi komplexní jako změny stav vědomí. Znamená, na, na úrovni obecné psychopatologie jsou tu jevy jako narušené myšlení, hmm. někdy z pohledu psychiatra teda vznik bludů, magického myšlení, poruchy vnímání, to znamená různý vizuální distorze, halucinace, nebo to říkáme spíš pseudohalucinace, iluze, synestézie, to znamená slyšení různých věcí. Vlastně Slyš, třeba vidění slyšení barev třeba je taková synestéze, že jako vlastně jinou modalitou vnímáme, vnímáme něco jiného. Takže uh... většinou většinu diváků nevidí to, co jste teďka vyjmenoval. <laughs> ano, ono to je děsivý, jo. Todiž, <laughs> když to ještě tomu, to, to, popíšeme tou psychiatrickou hantýrkou vlastně tvrdou, jo? Ale jako lze to říct ještě teda poruchy emotivity ve smyslu plus a minus. Hmm. Ty lidi někdy jako jsou vlastně v úplné extázi, jindy zase v strašné úzkosti. A když se na to podíváme teda z hlediska toho jako psychologických výzkumníků, který určitě speciálně jako fenomenolog, jak to popsat, že tyhle ty pojmy jsou poměrně, jak říkáte, děsivý a taky nedostatečný, tak jsme vlastně u tří klastrů Jeden je oceánská bezbřehost, to už nezní tak strašně. A je to blaženost, mystický zážitky, který přesahují naše já, naše ego se vlastně rozplývá v nějakém univerzu, to znamená, je to porucha vlastně prožívání vlastního jáství, jeho porucha. Prostě jáství prožíváme jinak to já v tom se vztahuje ten druhý klaster vlastně, což je úzkost spojená s rozpouštěním ega. Hmm. To, to je zase ten opačná polarita ve chvíli, kdy vlastně vystupujeme z těla, uh, opouštíme vlastně tu naší, na, na, naší schránku v tom prožitku a uh, vnímáme sami, sami sebe jinak, ztrácíme kontrolu, jo? Hmm. To je indisponibilní s velkou úzkostí. Hmm. A třetí klaster teprve první, jsou ty vizuální prožitky a vizuální změny a proto nám přijde zvláštní, že se tomu furt říká halucinogeny, my už tomu říkáme psychadelika teda, nebo možná ještě lepší je enteogeny, to znamená obsahující boha, jo, v tom smyslu toho mystického prožitku, který je spojený s tím opouštěním ega. Ten mystický prožitek který se naškálovat a změřit, koreluje téměř ve všech studiích s těma látkama, s tím léčivým účinkem. A to až třeba na úroveň, já mám, příklad závislosti. Psilocybin, salucinogení hůb, se zkoušel u odvykání kouření cigaret a i tam koreluje vlastně míra toho odvykání kouření tabáku s tím mystickým prožitkem, kterým psilocybin způsobil. Ta korelace je velmi silná. A vy se tomu věnujete dlouhodobě založil Nebo spolu založil jste Českou psychologickou společnost, na kterou můžeme odkázat pravděpodobně, diváky, pokud by si chtěli zjistit více informací, protože do toho našeho 15-minutového formátu se nám toho příliš mnoho nevejde, je to velké téma. Jak byste, co byste divákům, doporučil, pokud by chtěli s něčím takovým experimentovat? Doporučil byste jim to vůbec. nebo ne? No tak to je velmi jako zásadní otázka. Jo. Ono, ty látky samozřejmě jsou velmi zajímavé, přitahují spoustu lidí. Myslím si, že ty látky nejsou pro všechny. Tady se rozcházíme právě s Lírym. Myslím si, že je docela fajn zvážit všechny jako rizika potenciální, který to může přinést. Uh, ty rizika jsou somatického charakteru, těch je minimum, ale jo. Ale zase záleží ve vztahu k té dané látce, pro kterou jsme se rozhodli. My na psychologická společnost jsme připravili takový, říkáme, fact sheety, což je soubor informací o každé té látce, což je v podstatě pří, jako příbalový leták, jo? Uh, který si lze stáhnout na našich stránkách. A z těch somatických účinků to je jako minimální. Ale například, když máme srdeční arytmie nebo máme vysoký krevní tlak, to, to jsou ty momenty, kdybych o tom nějakým způsobem přemýšlel, protože ono to má sympatomimetický efekt to znamená, připravuje nás na ten boj nebo útěk, to znamená, aktivuje nějak tu tělesnou schránku a ve chvíli, kdy máme arytmy, jak může dojít k problému. To platí zejména pro ty takzvaně rychlý psychedelika, které fungují v rámci sekund. Většinou to jsou věci, které se jako Kouře, jo, na rozdíl od toho, když postupně nastoupávají. No a pak jsou tady psychické rizika, ty jsou vlastně mnohem větší, ale ty lze straš, velké části eliminovat tím dobrým jako settingem, což je to okolí, který vlastně nás odklopuje v průběhu intoxikace a jako nějakým setem nebo mindsetem. Takže my doporučujeme, aby lidi, kteří se rozhodnou něco takového vyzkoušet, měli okolo sebe lidi, kteří jsou s tím, s tím pracovat. Kdo s tím umí pracovat, není jednoduchý říct. My se s tím nějakým způsobem pracovat učíme a provázíme třeba některé dobrovolníky v Národním ústavu duševního zdraví těma psilocibinovými sezeníma, což jsou zase lidi, kteří jsou ale úplně zdraví a nemůžu tam přinášet své problémy. Takže lze, ale určitě bych se koukal na všechny jako pro a proti, a dneska není nikdo, kdo by vám dokázal říci, jestli je to pro vás vhodný nebo není. Já bych se chtěl pobavit ještě o něčem dalším, a to je vztah, řekněme, k těmto látkám u mladých lidí, a tam bych to rád i rozšířil třeba mm -hmm. na tu, tu skupinu přichedelých, o ty, řekněme, narkotika, že jo? prostě, který mají, řekněme, nějaké jako velmi negativní účinky. My jsme se spolu nedávno bavili třeba o. Změněném obsahu THC marivóně, mm -hmm. což se moc neví. Mm -hmm. Jaká je vůbec osvěta že, mladých lidí v, v České republice a znalosti vlastně toho, do, do čeho vstupují, když chtějí s něčím takovým experimentovat. Protože u té je to byl mm -hmm. masivní problém. Protože bych to nestalo na Českou republiku, tam bych řekl, že to je o něco lepší, než třeba na Slovensku. Aha. Ale uh, i v každém stát od státu je v tom jako trošku jiný. Při tom legislativu máme skoro všichni, všichni stejnou. Často slýcháme uh, vlastně kritizování těch látek bez toho, aby jsme slyšeli nějaké argumenty, takové drogy jsou špatné, protože jsou špatné. U Marihuany tam vidím uh, v podstatě selektivní informační bias v, tom, uh, v těch pozitivních účincích dneska ve velké části jakoby, médií který hlavně pro mě z pohledu psychiatra. Já myslím, že marihuana má určitě nějaké jako imunomodulační jako prospěšné účinky na organismus, i co se týče různých onemocnění, roztroušná skleróza, Parkinson, různý kloupní onemocnění, kožní onemocnění, ale mě z pohledu psychiatra má obrovsky třeba startuje riziko, riziko psychózy. U těch ostatních látek je to, je to různý o psychedelikách se toho ví velmi málo a o stimulantech na těch party si myslím, že ty informace jsou celkem validní. A znovu odkážu na vaše stránky, kde se lidé mohou dozvědět na těch fact sheets, na těch, řekněme, v těch tabulkách, že? prostě v těch informací víc. Je to téma, které bychom mohli pravděpodobně vyčerpávat v dalším formátu, bohužel došlo nám čas. Já vám děkuju, ale budu mm -hmm. se těšit pravděpodobně ještě někdy příště, protože si že to je to důležité se o tomhle tématu bavit. A vám, milí diváci, děkuji za pozornost a těšíme se u dalšího rozhovoru britských listů na viděnou.